Tak se teďka se aspoň můžeš věnovat těm tvým kravínkám, jako piškvorky, monopoly. No A to ty už je pičo, asi hodně normálně špatný, když moje mamka řekne, že Texet je teplej. Za Ale budou chvilku, rozdíly. hele, za chvilku uvidíte, že Texas bude první v piškvorkách na celém světě. Aha. Ale taxíku, Ten se poved. tak si někdy zahrajeme, jo, protože nevím, jestli porazíš dárečka. Aha. Šacha? Piču, dárečka, Nebo v Monopoly. Co kárečka. hraješ teďka, člověče, nezlob se, když nemáš účet. Debila, já mám účet, vole, si Ty říkám, nezlob se, ne? to. Ty máš účet. ale Jo, hlídaj na fóru, ne? Na člověče nezlob se, nepotřebuješ účet. Ani účko. Za Uridium si kupuješ ty domečky. Tak nějak jsme si představovali, jak by vypadal tvůj výlet do koncentračního tábora. Vzal bys si tam pár pejsin, nabízel to vám těm kokotům a říkal bys jim, že nechceš na prázdniny. Ty kecáš, to by byla jednosměrná jízdenka. Že chceš jet domů. že chceš jít na dárk. A teďka nevím, jak na to by se tam vymlouval. Že? Slyšíš to, Texete, co řekla teď moje mamka? Proč No. švindluješ, protože tě vyhodili za hry, ti hlídají účet na fóru. Jo. Jako konky, vzal si dlouhodobou dovolenou. Numeriku. No ano. Tak se točí s figurkama z člověče, nezlob se tubíky. Vždycky doběhnou do domečku a dostane Urko. Jak za projektem startu dostíháš. Tak se to ale, že objedeš kolečko a zaparkuješ do hangáru, za to nedostaneš 20 000 Urka. Zajímalo by mě, jakým způsobem tak se teďka točí brány. Pálkou. Míchačkou. Pálkou. Někdo zvoní! Já už tam jdu, ježíš furt. Hej, Reci, to mi připomíná jak u Speedyho. Vypínáme internet. Hej, tak se to a tu fotku teda dáme, nebo ne? Přileď na 3-2 možná, ty vole. Proč bych měl za tebou lítat já? Ty dáš ho, mám malý level. Po nedostánu. Když včera říkal, že budeš mít... Ten pocit, když se mamka chytá začala a říká, že je to hrozný buzer a že upálí hlava. Teď se to je hlavně, že jsi včera říkal, že máš 30 miliard BZek, ne? No ty pičo říká, a už je to smutný. Ne, já se tomu právě směju, to není smutný. Tak se te včera měl 30 miliard BZek a teďka nemáš... Teď čopu nohama, vole. S šestýkrát. Jdem? No. Necem ty ruky. Hej, za chvíli jsou tady, a tak se to, moc to neprožívej. To se mohlo stát každému, ale jenom je to vždycky. Prej, co, že je takhle?